Dobrý den, vítáme vás u naší další cesty na kafe. Dobrý den, hezké dopoledne. Martino, já ještě než ti dám slovo, tak bych chtěl říct dvě věci. Za prvé, chtěl bych naše diváky upozornit na nádherný vzkaz, který nám napsala paní učitelka Ryšková z Březoví a který jsme dali pod to minulý video. Je to úplně perfektní, bych řekl, popis situace. Udělala nám hroznou radost. A nám to udělalo ohromnou radost. A druhá věc, dneska má narozeniny skvělý chlap a skvělý učitel, který sice nikdy asi nevyhrál žádnou cenu, ale je to prostě parádní člověk, inspirativní, Dani Anata. No, takže mu posíláme pozdrav a přejeme mu všechno nejlepší. Všechno nejlepší, Dane. Tak. A už jsem hodnej. Tak už jsi hodnej, no tak jako chtělo by to dneska nějaký oddechový téma, protože vlastně první pololetí školního roku je za námi, nemůžu říct, že úspěšně, ale prostě je za námi. Ale to, co čeká vlastně učitele, souvisí s, si myslím, nadále s využíváním prostě ICT, počítačů a všeho možného. A tak to téma taky s tím souvisí. Hodně, úzce s tím souvisí. Co myslíš? Jo, jakože zkrátka je asi jasný, že ještě hodně dlouho pojedeme pomocí takovéhle distančního režimu, prostě pomocí technologií, no já si prostě o který myslím, je potřeba ještě, se starat. Ano, že hodně dlouho a možná čím dál víc budeme potřebovat komunikovat s těma ajťákama. Jo, chápu, vím, na co narážíš, tenhle týden jsme to dost intenzivně řešili, třeba na té místní akční skupině, takže dobře, ono je to dvousečný, já bych řekl, nebo oboustranný. Jak komunikovat s ajťákem? Dobře, ale teďka já bych řekla, že i záleží na tom, kdo ten ajťák je. No. To určitě. A teď nemyslím jako povahové rysy, ale myslím, jestli ty takový IT služby zajišťuje někdo ze školy, to znamená, že vlastně třeba je učitel nebo původní profesí učitel, a nebo je to někdo opravdu jako jen z IT, jako čistý ajťák. Já vím, že učitel by byl špinavej, ale jo, jasně. Jako, víš, jak to chápu. Jestli to prostě je nějaký interní člověk, což je ta asi nejhorší možná varianta pro toho člověka. Pro toho člověka, ale zas na druhou stranu má trošku jako vhled do toho, do té učitelské profese a do toho učení. Jo? Takže ví, co jako ty učitelé musí absolvovat. A tak to se ptáš toho správného člověka, protože já to znám ze všech těchto rolí. Samozřejmě, to, jinak bych to tady nenadhazovala. A musím říct, že ta role, když jsem třeba dělal ajťáka, nebo já jsem nedělal ajťáka, já jsem dělal několik let analytika na filozofické fakultě na univerzitě. A to je asi podle mého úplně ta nejhorší možná varianta, když ten člověk je jakoby od nich. Jo? V podstatě vždycky, když jsem šel na záchod, tak mě někdo potkal, protože já jsem měl kancelář u záchodu. A vždycky, když jsem šel třeba já na záchod, nebo šel na záchod někdo jiný, tak říkal, to jsem rád, že vás vidím, prosím vás. A teďka oni to ty filozofové neodlišovali. Já jsem byl analytik informačního systému a oni řekli, nemohl byste se mě podívat někdy do toner v tiskárně. Jo? Takže znám to ze všech jako stran, znám to i jako člověk, který nabízí zprávu IT ostatním, takže se ptej, no. No takže se ptám, jako já si dovedu představit a několikrát jsem taky na takovou situaci narazila, že prostě teď mi nešlo to, co by mělo, a člověk znervózní. A myslím si, že učitel ještě tím víc, že jako potřebuje třeba teď pro tu výuku. No? Tak, má to v podstatě dvě roviny, jak jsem říkal. Jak mluvit s tím ajťákem a potom, jak by se ten ajťák měl chovat k tomu uživateli. Jo? No, abych řekla, že ještě třetí rovina je, co by měl dělat ten uživatel. Než zavolá ajťáka. No, protože to se stalo xkrát, prostě najednou pustím počítač a nejde mi monitor, nevidím, jo? Nebo tam vyskočí nějaká Ale většinou je černo, jo? Nebo se pustí notebook a data projektor nepromítá to, co by měl. Jo, tak až takhle mi to máme od začátku úplně. Jako. Dobře. Ne, tak jako. Tak dáme pár takových tipů a triků, co dělat, než teda vůbec vemu do ruky kladivo. Ne. Telefon a zavolám tomu ajťákovi. Myslíš, než to hodím do toho basketbalového koše jako Pavel Kneifl při té písničce, jo? Nádherný. No a Pavel Kneifl mě napsal nádhernou věc. U nich byla inspekce. A paní inspektorka mu říkala, Pavle, máte to jako pěkně, využíváte technologie. A kde se inspirujete?
a Pavel Kneifl, takže se inspiruje u nás, že sleduje naši videa, naši nástěnku a tak. A paní inspektorka řekla, jo, já je znám taky. Jo. Tak, no, tak to je hezký. Ještě paní inspektorku, bohužel nevím jméno. Tak a teď jsem už ukecaný, teď se koriguju. No, teď jsme se od dobře, tak jo, tak jdem no, na to. Tak ne, tak jako možná bych začala tím, že jako jsem ženská a teď přijdu k počítači, pustím počítač a nic. Mm-hmm. Co, tak, co jako teda, no, než budu ano, volat, to jako mě nejde a mně nejde vůbec nic. Jo? To, co my jo. Známe od žáku, teď jsem ukecená já, ale my známe od žáku, ne, čemu ne. Nerozumíš? Všemu. Jo? Jasně, to, chápu, jo? Takže, chápu. Aby nedošlo, abychom mohli předejít této situaci. Dneska se na mě mění role, takže já už budu mlčím, teda... Mlčím. Ty to znáš z univerzity, kdy chodíš učit o víkendu dálkaře a no. Přijdeš s notebookem do cizí učebny, kde je projektor a tak dál. Naši diváci to nejspíš znají teďka ze situace, kdy třeba s tím notebookem přijde do nějaký upravený učebny pro, řekněme, třeba hybridní výuku, distanční výuku, jo. Takže... To jsi o krok dál, jo. Takže prostě přijdu k počítači, zapnu ho a nic jako nejde. No. Tak. Já řeknu úplně první poučku, vy se jí budete nejspíš smát, ty se jí taky asi budeš smát, ale... Ne, já si tak v duchu typuju, jestli je to, co... Jo, jak říká Mark Minasi, jo, velký guru těchto věcí, Mark Minasi říká, že největší chyba v IT je něco předpokládat. To znamená, přijdu na učebnu, vím, že včera ten počítač fungoval, vím, že včera byl v zásuvce, předpokládám, že teda dneska musí taky fungovat a že určitě ho z ty zásuvky nikdo nevytáhl, jo. V současné době... Takže abychom se dostali k jádru pudla. Takže mi to nefunguje, takže první co udělám, fakt ta elektrika. Říkám já, že půjdu po kabelech. Jo. Paní uklizečka mohla omylem někde do něčeho drcnout, vypadnul kabel od monitoru, máš pravdu a je to taková spíš ale městská legenda tohle. Moje daleko reálnější a častější zkušenost je, že tam přišel nějaký kolega jiný, který tam strašně nutně potřeboval nabít telefon nebo jasně, notebook nebo něco. A vytáhnul to, jo. Teďka jsem to zrovna řešil v jiné škole v Praze, kde jsme byli a tam dokonce nechal ten adaptér s tím od toho notebooku. Jo, takže první, když to takže, nefunguje, jít po kabelech. Určitě, zkontrolovat, jo. Jestli kabely jdou tak, jak mají a hlavně, jestli teda jdou do té zásuvky. A když je to opravdu počítač jako stolní, tak opravdu zkontrolujte i ten monitor. A jednu věc vám řeknu, mezi námi je strašně moc lidí, ale i jakoby vzdělaných lidí, který jako v tom IT, který vypínají ten monitor, oni mají pocit, že tomu jako pomáhají, jo. Takže opravdu je velice častý problém, že přijdete k monitoru, tam byl před váma kolega a on ho prostě vypnul, jako v dobrý víře, jo. Jo, já vůbec nechápu, proč to ty lidi dělají, ale možná, že si myslí, že tím ušetří peníze, anebo že tím ušetří ten monitor. Takže to je, tím bych začal, jestli tam svítí to na tom monitoru. Druhá nejčastější, suverénně nejčastější věc u těch učeben je, že prostě tam je projektor a je tam monitor na učebně. A teďka ty přijdeš. Jo, a promítá se to buď jedno nebo druhý. A hodně často se stane, že on si ten počítač, buď sám, anebo to předtím někdo nastavil, vyhodnotí, že primárně jakoby má pouštět do toho projektoru, jo? No, to znamená, takže... zapneš počítač, všichni to znáte, kdo máte dva monitory. Zapnete počítač, nabíhá operační systém a vy to vidíte třeba na jednom z těch monitorů. A až za chvilečku, až naběhne ten systém, vidí oba. Tohle se stane na učebně, kdy prostě on bere primárně ten projektor. Takže vidíte, monitor je černý. Monitor je černý. Ale projektor... vidíte na plátně. Právě, že ještě nevidíte. Ještě monitor ještě nenaběh. A co vy? Zpanikaříte. Ježišmarja, mě to tady nefunguje. Takže to je první věc. Opravdu zkontrolujte, jestli je zapnutý projektor i monitor a v klídku chvilku počkejte, tak třeba půl minutky nebo tak, ono tam pak něco se většinou stane. A k tomuhle ještě velice často se stane, že třeba máš notebook a připojíš ho k projektoru a teďka nevidíš obraz na tom notebooku, anebo nevidíš obraz na tom projektoru. Výborně. Takže musím dát. Takže tady opravdu pro Windows doporučuju Win a P. Dá se to krásně zapamatovat. Win P jako projektor, nebo Win P jako promítám. Jo? A když máčkneš Win P jednou, tak to jako zduplikuje. A Win je ta klávesa, kde je Windows. Takový to okýnko. Ano. Windows, jo? No. A to zmáčkneš víckrát a ono to jakoby přepíná mezi režimem projektor, počítač, nebo oba, rozšířená plocha nebo duplikace obrazu. Tohle většinou pomůže prostě úplně jednoduše, normálně to pomačkejte víckrát a až to naběhne, jak chcete, tak to přestaňte mačkat, jo? Win P. Funguje to od Windows
7, jo, prosím vás, takže v pohodě, takže. Jo. To je docela dobrá zkratka, kterou byste mohli znát. Jo, z tohohle si vždycky dělal srandu Guy Kawasaki z Apple, když prostě přišel a říkal, tak přijďte na prezentaci, připojíte počítač a promítáte. Když máte Windows, tak ještě čekáte minutu. Jo, ale prostě je to teďka už daleko, jakoby už od těch Windows 7 jednodušší. Dobře, takže to je taková ta záchranka, když prostě to nefunguje. Já dám ještě úplně triviální tip, který já dělám taky. A když prostě ten počítač je úplně jakoby, zdá se vám, že vůbec mrtvej. Nefunguje, jako mrtvý, jo, tak mrkněte, zkuste třeba numlock zmačknout, jestli to se ta kontrolka rozsvítí. Jestli máte optickou myš, podívejte se na tu myš, jestli svítí, jestli je drátová, když je bezdrátová, tak samozřejmě svítit bude i tak, jo. A prostě zkontrolujte, když tak se vohněte ke stolu, podívejte se, jestli to tam svítí. Jestli to tam svítí, jestli se tam něco chroustá. Tohle všechno tomu ajťákovi strašně moc pomůže a hlavně urychlí to vyřešení toho problému, jo. No, takže teď jako všechno tohle jsme udělali a pořád nic. Jo, já bych ještě, kdybych jsme byli třeba doma, tak bych ještě několikrát řekl, že třeba máme počkat, než to pípne, tak. Ale protože jsme v učebně, kde většinou nic neslyšíme a tak dál, je to tam trošku stisněný a ten počítač je většinou v nějakým, teď nevím česky říct, jako budníku, jo? Jako, no, že, myslíš? V nějaký jakoby schránce pod stolem, která je třeba zavřená, jsou tam kabely, tak se nikomu nechce to vytahovat, uděláte víc škody než užitku, tak já bych tady asi jakoby ve škole končil a už bych volal ajťákovi. No, ale zkontrolujte, jestli ty kabely tam nejsou jako volný, jo? To se stává u monitoru, že a monitor, notebook, že prostě to tam úplně nesedne, ty konektory na sebe a nezobrazí se to, tak stačí jen malinko přisunout ten kabel a už to funguje. A je to tak, jo? A na těch učebnách to zažívám strašně často, zvlášť, že tam třeba předtím byl někdo, měl notebook, tak si to vytáhl ten počítač, z monitoru, kabel z monitoru, co šel do počítače, dal do svého notebooku, jak to vytáhl, tak to tam nechal. A nebo po vytáhl jiný kabely, jo? Takže. Dobře, ale teďka teda jako počítač, voláme ajťákovi. No, voláme ajťákovi, protože počítač nějak naběh a teď mi to tam něco hlásí. Mm-hmm. No. A teďka, ten ajťák se vás asi nejspíš bude ptát jako hloupě, jo? Já když třeba mluvím s lidma, tak já řeknu, nezlobte se, já se vás teď budu ptát jako blbec, nezlobte se, ale zkusíme to spolu zkontrolovat, opravdu to no, je v zásuvce. Já bych ještě, ale to už naběhlo, jo, jako... Jo, ale může se stát, že on to stejně jako ověří, jako, jo, že prostě jo. Se zeptá znova na nějakou, jakoby, no, já bych ještě, jako vzhledem k tomu, že se teďka podávají postupně různý přiznání daňový a tohleto, tak jako jsou tam návody a opravdu, když si člověk teda mentálně naladí na to, že si k tomu sedne a postupně, pomalu si to přečte, tak myslím si, že je docela dobrý, ještě než budu volat ajťákovi, si přečíst pořádně tu hlášku, co ten počítač píše. Ano, to je pravda. A pokud se vás teda týkají různý elektronické podpisy a portál finanční správy a tyhle věci, registrace do systému pro orgán veřejné moci, což se teda týká škol, tak já vám můžu říct, já mám dvě vysoké školy, jo. Já u toho trávím většinou dopoledne, velice často volám na technickou podporu, tam ze sebe klidně udělám fakt debila, jo. Ty lidi jsou většinou hrozně milí. No jenže ty jako sice to takhle trávíš, ale jako já vím, jak seš naladěnej, když to jdeš dělat, jo. Já vím, ale třeba instrukce opravdu pro portál finanční správy, tak já to prostě nedám třeba na 3x, na 4x. Musím se to přečíst opravdu velice pozorně, to říkám úplně otevřeně. Ale já beru to, že teda člověk jako musí být, nemůže být nervózní a teďka mě to tam něco píše, nevím co. Jako musí, rychle to nejde, no. Nejde. No. Musí prostě sklidnit a říct si dobře, tak já si to přečtu. A kolikrát stačí si to přečíst a jako víte, co máte dělat. Jo. No. A taky málo kdy ty kroky, které uděláte třeba špatně, jsou nějak nevratný. Jo. Takže jako já bych řekl, být v klidu, vydechnout. No, to je takový jako, jo, a teď to třeba píše anglicky, tak klidně použijte translátor, nebo jo, jako na mobilu, nebo někde si to přeložte a znova, a potom teda, když už opravdu nevíte, tak volejte tomu ajťákovi. Já třeba ještě i dělám třeba to, že teda včera se mi to vymstilo, že si dám skleničku vody vedle toho počítače a řeknu si, jo, tak dobrý, a bude, jo. Jo, a včera mě
včera na mě zvonil Adam, já jsem se takhle vošil a tu klávesnici. A už to plavalo. A on říkal, co děláš? A já říkám, no zrovna jsem vylil do klávesnice vodu. A on říkal, bezvadný, dej to na YouTube, jo. No, no nic, takže dobře. Takže tohle ten ajťák zjistí. Zkuste se tomu ajťákovi to popsat jakoby strašně přesně, co nejpodrobnic. On totiž jakoby je slepej. On je na telefonu. A on, a druhá věc, vy víte, že teďka prostě nemáte čas, že pro vás ten problém je úplně nejvíc důležitý na světě, jo. A, ale on řeší tisíc a teď, dalších teď problémů. Mě tady, no, a řeknete, teď mě tady počítač píše, že on vám to nepíše počítač, vám to třeba píše Word, jo, nebo nějaký program. Takže, a ještě taky prosím vás, nepoužívejte slovo tabulka. To je strašně jako častý, že mě lidi volají a říkají, teď mě tady vyskočila tabulka. A myslíte tím dialogový okno, jo? Takže tabulka je už dialogový okno. To je lepší hláška, ty jsi jako ajťák. No, ale nebo hláška, když to je někdo jako opravdu like, tak řekne, tak vyskočila mi tu hláška. Tak, a hodně často vidíte v ty lištičce nahoře vlastně ikonku toho programu, který to píše, tak prostě se pijete, tak teď mě tady třeba Firefox píše, že něco. Nemám flash třeba. Přesně, jo? Ale pořád říkám, chce to zachovat jako klid. Chladnou hlavu a klid. Jo? Jo. Já vím, že jste ve stresu, za 3 minuty zvoní, máte mít něco a teď to nefunguje. Jako řekla bych, že se to nezblázní. Jo? Že jako jo, nejde o život. Jo? Ano, že já, prostě ano. Opravdu to chce, protože já si kdysi pamatuju, pak to je víc škody než užitku. Ano, to je pravda. Takže na druhou stranu, když jako si fakt nejste jistý, tak je lepší tomu ajťákovi zavolat a říct, prosím vás, nezlobte se, ale já mám strach, abych tady něco třeba neklikla špatného. A proč teda říkáš neklikla? Je, promiň, no tak protože máme velkou feminizaci v tom školství. Dobře, beru to ale, jako argument. Ale, jako takhle vám to řeknu úplně upřímně, neznám tady rozdíl mezi chlapama a ženskýma v tomhle tom. Jako, že by se chlapi chovali jinak než ženský, to ne. Ale volají mě spíš ženský, protože prostě... Se dokážou snížit k tomu, že zavolají. No za prvý, ano. Což jsem si i já všiml třeba v internetových diskuzích. Tam se daleko častěji jako ženský ptají. Jo? Tak a ty dobře, zpátky. Tak jo. Tak, takže teďka jsme u toho jakoby dialogu takového toho oťukávacího a ten ajťák prostě nějakým způsobem zjišťuje detaily o tom vašem počítači. A pokud nemá nějakou vzdálenou zprávu, tak má jenom ten telefon. Takže je fakt potřeba si to představit, že to je člověk, který vůbec nevidí, kde jste, jo. A teď čím doporučoval by si vzdálenou zprávu? No takhle, vzdálená zpráva je veliký téma, určitě jako doporučoval, já ji sám jako využívám. My třeba používáme TeamViewer, protože ten má jednu velikou výhodu oproti třeba vzdálené ploše, že já když se připojím přes TeamViewer, tak vidím vlastně přesně to, co dělá ten uživatel, jako bych seděl u něj a to mi strašně pomůže, jo. Ale TeamViewer je drahý a prostě ne každá třeba škola si to může dovolit nebo ho má, takže jsou různý jiný. Jako takže možnosti. Takže bys to doporučoval? No takhle, je to podle je to mě jedna z nejlepších investic teďka do IT, jo. No. Jo, protože ty lidi jsou doma. No. A ten ajťák prostě nemůže k ním chodit, že jo, třeba, jo. Takže určitě nějaký program pro vzdálenou zprávu. Já říkám TeamViewer, mám k němu svý důvody, můžu k tomu o tom mluvit hodinu. Ale je to jedno, jestli TeamViewer. Může to být nějaký jiný oblíbený software pro vzdálenou zprávu, ale vždycky je dobrý, když vám ten software umožní to, co ten TeamViewer, že se připojíte jakoby přes rameno k tomu uživateli, že vidíte to, co on. Když to uzdálení... Dobře. Já vím, že říkal hodinu, já myslím, že klidně 3, ale vrátíme se zpátky. Nemáme software pro vzdálenou zprávu. No tak musíme jsme po odkázaný, jo, na telefon. Jo. A nebo jako takhle, když nemáte software, no tak ještě můžete využít něco, co je úplně zadarmo, třeba v Chromu. Google Remote Desktop nebo tyhle věci. A to jsou takové jako prostě záležitosti, které můžete použít, jsou zadarmo. A... Dobře, nevím, neumím, volám. Jasně. Jo. OK, tak jsme u toho, že je trajem ten telefon. Tak pak je opravdu dobrý mít jako na straně toho ajťáka trpělivost. Jo. A prostě popsat tu situaci jakoby co nejpodrobnic. Já bych řekl takový tip, co pomůže, jo. No. Co, a zase není to z mý hlavy. Četl jsem to kdysi od Marka Minasiho, takže to je jakoby profík opravdu, který říká, že
nejlepší je tu vinu jako svíst na sebe, nebo udělat ze sebe blbce, jo? Takže teď myslíš jako, že ten učitel, ne, jo? Ten ajťák právě. Ajťák, on třeba neřekne, já nevím, máte, třeba nejde tiskárna, jo? A on prostě, ten ajťák by se neměl zeptat třeba jako, jde vám to, máte tu tiskárnu v zásuvce třeba, jo? Ale on lepší, když se řekne, je, ona vám nejde tiskárna, no představte si, co se stalo mně, to se mně stalo minulý týden taky. Já mám tu tiskárnu takhle vzadu, jo, a mám tam kabel. A v momentě, kdy a jsem se takhle židlej tam strčil a normálně jsem si to vytáhl z zásuvky, ani jsem si toho nevšiml. A pak Mark říká, a když se z druhé strany sluchátka ozve, moment, je minutu ticha. Tak je to jasný, jo. Jo, a to je hrozně fajn. Jo. Takže teďka radíš vlastně ajťákům, jak aby to řekli, ustát. Jo, řekli, to se stane normálně, zkuste ještě prosím vás třeba to tiskárnu zkontrolovat, může se to stát, ono to někdy vypadne třeba samo, můžete takhle zalhat. Dobře, třeba. Ale my jsme u toho počítače, jasně. Takže ještě nějaký trik nebo doporučení, jak teda komunikovat vzájemně. Tý komunikaci já si myslím, že už ne, že prostě to zásadní je být co nejvíc přesnej a nestydět se to říkat, jo. A nestydět se říkat, no, jo, to klidu, znamená, jo. Že klidně mě tady tak, nebojte se, když to třeba řeknete, já tady mám takovou tu ikonku s tou kuličkou, jo, nebo on už bude vědět, že to je Edge, jo, nebo s takovou tou lištičkou, jako, a on ví, že to není lištička seznamu, ale že to je Firefox, jo, prostě ty dotazy se opakují a ty uživatelé jsou stejný. K ženám bych řekl. Zase často ženy píšou, nebo mě říkají, že mají tu ikonu ozubeného kolečka, tak tomu říkají sluníčko, anebo kytička, jo. Chlap tomu řekne ozubený kolečko, ale prostě to je úplně v pořádku, takže když řekne sluníčko, tak tím myslí to nastavení ikonu. Jako když budete komunikovat s tím ajťákem, tak být jako co nejpřesnější a ne říkat, tak. Mně to nejde všechno, jo, prostě snažit se najít, co konkrétně vám nejde. Jo. A buďte trošku takový jako trpělivý a vstřícný, protože jako z obou stran. Jde o to, že to je člověk, který vám může pomoct. Takže i když zrovna je takový nějaký nerudný nebo tak to překousněte, co vy chcete, aby vám pomohl. No. Vy potřebujete fungovat, aby ten nástroj váš a fungoval. To je, myslím, jako k tomu popisu problému bych řekl jako všechno. Jo? Tam už jako nic z toho, pokud máme telefon, to nevymyslíme už. Jo? Co je třeba dobrý, co doporučuji, ještě když teda telefon, tak než budete volat ajťáko, já to taky tak dělám. No, buď, anebo handsfree si dejte, anebo si to dejte na hlasitý odposlech. Protože on vám, abyste měli volný ruce. A možná je budete potřebovat volný i k tomu, že vám bude říkat, ať jdete se podívat na nějaký kabel třeba. Jo? Což hodně často dělají třeba technické podpory O2 a takových velkých firm, kde prostě oni to mají jako workflow, že prostě to musí se zeptat na to. Jo. No, takže opravdu telefon nahlásit to, nebo handsfree. Jo, určitě to. Se to vyplatí. Vyfotit na telefon, poslat SMS-kou ajťákovi, taky super věc. Jo. Jako. Jo. No, a teďka já bych ještě ale řekl k takovým těm už jako problémům míň příjemným. No. Jo. A to je prostě, když máte nějaký problém třeba nevím, v bakalářích nebo v nějakém systému, a teďka píšete třeba tomu ajťákovi maila, jo. Mm-hmm. Tak první moje... Takže na podporu toho programu třeba. Jo. Mm-hmm. Tak první věc je, buďte úplně stejně konkrétní. Mm-hmm. Já vím, že vy učíte jenom dějepis a že když se přihlásíte do Moodle, že vidíte jenom svůj kurz a že jste, že učíte ve třetí třídě a že to přece všichni vědí. Ale ten ajťák má na starosti tisíce takových účtů, takže je potřeba mu opravdu... Hele, to mě připomíná, když mě studentky píšou a podepíšou se, to jo, ale nenapíšou, jako jaký jsou ročník, o jaký předmět se jedná, prostě nic, a nebo hledej si. Mě, když děti napíšou třeba Březovi, jako napíšou, pane učiteli, jakou známku mám z počítačů? Píšu, Vojto, usnadněte mi to, prosím, a řekněte mi aspoň, z jakého jste ročníku, je vás hodně, jo. Tohle je jedna z věcí, kterou my ty děti učíme hnedka v prváku, jak psát e-maily, jak to identifikujete. Tak zrovna tak identifikujte ten problém vy. Takže že vám nejde dějepis v Google Classroom třeba. Úplně ideální je poslat ten odkaz, přímo ten odkaz, jo? A strašně to urychlí práci. Napište co nejvíc podrobností, jo? To znamená... To jsem teď vzal z pusy, to jsem chtěla říct. Je třeba ten problém nějaký náhodný? Občas se mi objevuje hláška, nebo každou hodinu se mi objeví hláška, nebo včera se mi objevila hláška. Teď zase skočím do řeči, jo? Ale prosím vás, když se vám něco stane, tak to řešte hned,
ne, a jako myslím si, že ajťáci startujou na to, když jim napíšete, už 14 dnů mi nejde tiskárna. No ano, to startujou teda právě. Startujou právě, jo, to znamená, když to nejde, tak to řešte. Co pak u ty tiskárny, tam většinou to může být jako chyba hardwareová třeba, jo, a nebo teda horší to je třeba chyba nějakého ovladače, nebo teď musím zastavit, nám tady běžej srnky. Běžej srnky, přes, a hodně jich je. Hodně jich je teda máme no, kliku. Ty jo, tak. Ale oni jsou holky rozumný. No jo, no. Tak, a teď co jsem to chtěl říct, co jsem to mluvil. Jo, ovladač. A nebo to může být nějaká softwarová chyba. A ty softwarové chyby, ty se zpětně odhalují strašně špatně. To za prvý, protože může to způsobit třeba nějaká aktualizace, jo, která byla před týdnem. Ale hlavně, je to hrozně nepříjemné, co ti řeknu. Ty softwarové chyby se můžou jako projevit třeba po nějaký době a můžou třeba poškodit nějaký data. Jo. A to je to, co mě vždycky jakoby přivozuje úplně největší stres, když mi někdo napíše, že už mu týden něco nefunguje a ještě tam dodá takový ten dovětek, jakože jako, že bys to měl už vědět, že by to týden nefunguje. A nebo myslel jsem, že se to třeba opraví, jo, nebo no a mezi tím se nádherně rozruší celá databáze něčeho a ovlivní. Takže se nemůžete vrátit ani v záloze, protože byste zase zničili data tisícům jiných uživatelů. Takže tohle je opravdu. Takže když něco takového, tak to řešit vlastně obratem. Je to strašně nepříjemný pro všechny, když vám prostě v 7 ráno zazvoní nějaká SMSka nebo tak, ale je to rozhodně příjemnější, než ten problém odložit. Prostě problémy se musí řešit a je to opravdu, tady si ty uživatelé to velice často vůbec neuvědomují. Jo. Tak to dneska ten rozhovor je takové. A navíc jako ještě u takových těch věcí jako tiskárna to pak vyeskaluje a když ten ajťák tam přijde, tak ona řekne, no to je dost, mě už to týden nefunguje. Prosím vás, psal jste to na podporu třeba, jo, no. Většinou ty lidi mají nějakou, jo, a tady teda opravdu taky rada pro školy nebo pro všechny. Stanovte si s tím ajťákem, ať už je to kolega, nebo ať už je to někdo externí, nějaký jednoznačný informační kanály. A tady velký doporučení pro školy. Pokud je to ajťák, který zároveň je učitel, jo, tak je dobrý, když mu třeba zřídíte nějaký aspoň alias nebo aspoň nějakou e-mailovou adresu. Jako na podporu, že ano, tam píšete. Hodně ředitelů je rozumných, ale některý bohužel chtějí po těch ITácích nějaký různý takový výkazy práce a co oni vlastně dělají, protože ono upřímně v tom IT, když něco funguje, tak to vlastně znamená, že ta práce toho ITáka je neviditelná. Výborná. No jo, no, jenom že. Ale je výborná. Jasně, že to funguje, že to je, ale je to neviditelný. Jasně. Co on teda vlastně dělá. Jo? Takže dobrý je, když prostě tam je oddělená adresa, už i třeba mentálně pro toho ITáka. Teď jsem tady na té adrese e-mailový, teď se věnuju IT, jo. A tak, no. Takže jsme vás dneska zasypali poměrně dost radama a doporučeníma. Když si vezmete aspoň k srdci trošičku, tak budem rádi, nebo vůbec, když vám to jako bude k užitku, nezapomeňte klávesa Windows a B, ano? Ano, já jsem chtěl říct, že já jsem tady říkal hodně takových věcí. Já to dělám, vlastně moje první brigáda v IT ve správě školy byla v 15 letech. 15 letech, ano, to jsem myslím někde říkal. To, ano, to takže prostě chci říct jenom to, že jsou to všechno moje názory a moje zkušenosti. Jestli mi třeba někdo bude tvrdit, že je to naopak super, když má jako ITáka interního. Tak to záleží. To záleží na ty konkrétní situaci. Přesně. Jo. Prostě znám školy, kde to funguje a ty ITáci jsou velice dobře tam jako zaplacený taky, jo. A to záleží opravdu na té situaci. Jo, jo, jo. A ještě jsem chtěl říct, že to nejsou jenom soukromé školy. Jo? Jo. Tak jo. Takže dobře. Takže prostě, jestli máte třeba nějakou jiný názor nebo zkušenost, budu hrozně rád, když nám to i napíšete. A chtěl jsem vám za to poděkovat. A budem rádi, když nám tam napíšete své třeba názory na to. No. Podělíte se s námi o ně. Že nejtrapnější je si o sobě myslet, že je člověk nějaký takový nejchytřejší na světě a že má univerzálně platný nějaký názor. A to si nikdo nemyslí. Tak. Tak jo, tak se mějte moc hezky a nashledanou. Nashledanou.